Jak mít sex. Pokud si zadáte náhodou heslo jak mít sex, tak vám vyjde dokonce díky nové aplikaci Kinobox i film, který se takhle jmenuje, a nejenom jiné služby. I've not noticed it before, but you're proper beautiful. You two are two of my best mates. Gang, gang, gang. V době nejhnusnějšího prosincového počasí se do našich kin dostává krásný letní film s názvem Jak mít sex, který vypadá, jako by to byly nové prcičky. Minimálně něčím to jsou prcičky, akorát v dívčím vydání. Tedy něco, jako byl film Holky to chtějí taky. Jenomže Jak mít sex je taková artová, opravdu jako umělecká, impresionistická, psychologická, realistická verze prciček a jiných podobných filmů. To znamená, že motivace hlavních postav skutečně je mít sex, ale to, jak nám to film ukazuje, nemá takové ty typické prvky, nemá to svoje minimálně takovou tu cílenou komičnost. Děj se odehrává na Málii, což je, jak píše turistický průvodce, jedno z nejnavštěvovanějších turistických letovisek na Krétě a je oblíbenou destinací mladých evropských turistů, kteří hledají živou dovolenou, tvořenou nekonečnými dny, plnými slunce na pláži a bujarým nočním životem. Mália není tradiční krétskou vesnicí s klidnějším tempem, ale nejlepším místem na Krétě pro ty, kteří se chtějí bavit. A skutečně, na tomto místě je asi největší koncentrace britských teenagerů a dvacátníků, kteří nedělají nic jiného, než kalí a souloží. No one cares if you're a virgin, it's very chill, so why are you bringing it up then? How are we gonna play a game? V celém snímku není jediný dospělý, a není tam vlastně nic, co bychom považovali za typické znaky civilizace. Dokonce to chvíli vypadá jako taková dystopie, kde se lidé hodlají ubavit k smrti. Sledujeme skupinku tří mladých Britek, které končí střední školu a hlásí se na vysokou, čekají taky na výsledky těch zkoušek, ale rozhodli se, že si minimálně týden úplně vyrazí z kopítka. Film je postavený na snímání těch nejobyčejnějších situací. Není to film o tom užívání si, ale o tom, co předchází tomu užívání si, jak se musíte nafintit, nalíčit a tak dále. A potom, jak to vypadá po té zábavě. Čili všechny ty kocoviny, těžká kalná rána, kdy nevíte, kde se probouzíte a kde máte různé části oblečení. Tím hlavním dějovým úkolem je, aby jedna z dívek konečně přišla o panenství. Ale způsob, jakým se to stane, není nějak romantický nebo extra zábavný. All right, do us a favor and wake Tara up. And she's yours. Yours. My mum's life, I'm not joking. I just look proper, yeah? Where have you been? Film je právě o tom prožívání těch drobných okamžiků. Těsně před, těsně po. Je to fakt takový jako detailní záznam toho, jak se v člověku míchají a mění emoce poté, co přijde to, co dlouho očekával. Kdyby se ten styl dal k něčemu přirovnat, tak jsou to možná snímky Andrei Arnold, jako byl Fish Tank, a nebo American Honey. Také je to tou situovaností do přímořského letoviska podobné s nedávnému snímku After Sun. Jedná se o debut 30-leté režisérky Molly Manning-Walker a výsledek byl nominovaný na britské ceny nezávislých filmů a také dostal jednu cenu na festivalu v Cannes. Herečka Mia McKenna-Bruce hlavní roli má mít necelých 18, to je jako docela důležitá věc v tom filmu, že ještě není 18. Nicméně samotné herečce je 26, ale díky tomu, že je velmi drobná, tak opravdu působí v některých záběrech až dětsky.
she name? Tara. Od tohoto filmu neočekávejte výrazný děj, a to ani nějaké velké drama, ale dostanete určitě velkou porci autenticity a smyslovosti. Je to jeden z těch nenápadných filmů, které dobře vyniknou na plátně, protože se budete cítit, že jste s těmi lidmi na party taky. A na té party se nemusíte jenom bavit, ale můžete se i nudit, otravovat, může tam být něco nepříjemného a můžete si říkat, ať už to skončí, ale právě tímhletím ten film dobře ukazuje, jak to vypadá v běžném životě. Hodnocení snímku by mohlo být poměrně vysoké, asi ne úplně absolutní, ale řekněme, že těch 80% je velmi ideálních.